Dobrý večer, vážení přátelé. Já předpokládám, že všechno funguje tak, jak má. To znamená zvuk i obraz. Zkuste mi napsat do chatu, jestli mě vidíte a slyšíte, abych měl jistotu. Já se tady zapnu na chvilku chat. Stačí hvězdičky, nebo OK, nebo slyším, nebo něco takového. Výborně, vidím, že to je OK. Díky, Jirko. Takže vidíme se, slyšíme se, díky technice, i přesto, že máme takový zvláštní období, kdy se nemůžeme tak úplně volně sdružovat, stýkat, kdy se nemůžeme povídat mezi sebou v nějakých větších týmech. No, můžeme být asi rádi, že nám povolili nakupování a že jsme mohli se věnovat nákupům a zastávat tu pozici Ježíškovu a připravit něco pod stromeček, tak doufujeme, že to ještě chvíli vydrží. Jestli jsem dobře zavnímal, tak od pátka nejpozději nám zase zavřou restaurace. No nicméně to všechno má nějaký smysl, nic není náhoda. Možná, že už to řeknu tady na začátku, a už jsem to říkal několikrát, ale budu to opakovat stále. Ale nejenom já, i pan Unický několikrát mluvil o tom, že tady ta planeta potřebuje nějakou změnu, že tohle to jsou signály, které nám dává příroda nebo vesmír, nebo jak to chcete, nebo Bůh, k tomu, abychom něco zastavili, něco změnili. A to, co je potřeba změnit, co myslíte, že je potřeba změnit? Největší znečišťovatel na planetě je doprava, nebo jeden z největších znečišťovatelů. Takže v první řadě je potřeba změnit doprava, a o tom budeme dneska mluvit. V druhé řadě je potřeba zastavit to spalování fosilních paliv v tom nejširším měřítku, jako je doprava, jako je průmysl a tak dále, to znamená výroba energie a podobně. A řešení k tomuhle nám přinesl taky pan Unický, takže pan Anatolij Eduardovič Unický je člověk, s kterým jsem se seznámil ne úplně přímo a hned v září v roce 2016, kdy jsem navštívil Inotrans, dopravní veletrh v Berlíně, kdy jsem viděl první dvě vozidla, Unibus a Unicont, a později, nebo už ještě mezi tím, ještě předtím, jsem se právě seznámil s Anatolijem Eduardovičem Unickým. Ne přímo, jak říkám, ale samozřejmě od té doby jsme se několikrát setkali, ale zpočátku to bylo na základě materiálu, který jsem si pozbíral, které jsem si vysledoval. Samozřejmě jsem narazil hnedka na ty texty, které běžely po internetu, které nevybíravě mluvili o panu Unickém, ale nicméně já jsem si našel relevantní informace a já jsem si prostě řekl, že za tímhle člověkem, za tímhle chlapem prostě já musím jít, a já jsem tak udělal a za dalších půl roku, to znamená v únoru dalšího roku, už jsem se věnoval Skyway 100%. Takže to jsem já, Milan Trčka. Od září, jak jsem říkal, 2016 ve společnosti Skyroad Community dneska. Původně jste měl trošku jinak. Regionální kurátor, to je, se omlouvám, abych to doplnil na základě rebrandingu. To je prostě událost, která se odehrává ve všech startupových společnostech nebo drtivé většině. Takže to není nic negativního, naopak je to pozitivní věc, ten rebranding, ale o tomu se dneska nechci věnovat. Od září 2018 jsem regionální kurátor a od února 2019 jsem top expert
Mě to trošku, to jmenování kurátora trošku zdrželo na té cestě k Top Expertovi minimálně o půl roku, protože mě to dalo trošku zabrat, než jsem se naučil ty, to všechno, co jsem potřeboval, ale takový ty zvyky a prostě to co jsem si potřeboval dělat pravidelně a tak dále, čím jsem se potřeboval zabývat, tak abych vyhověl požadavkům. Takže se mi to top expertství trošku posunulo, ale nevadí. Takže to ostatní si tady můžete obsat a fotit. Budu rád, když mě budete volat, když mě budete poslat maily. Budu rád, když budete lajkovat to, co dáváme na Facebook. Budu rád, když sami budete vytvářet příspěvky na Facebook. Víte, co v tom je, tak obrovská síla. Já už jsem se mohl dát svoje www stránky, to se omlouvám, ty už máme také. Takže příště. Takže to všechno je k tomu, abychom propagovali myšlenku Skyway, abychom s tou myšlenkou šli dál do světa, abychom všem tady na planetě řekli, že my, nebo respektive pán Junický, má řešení a má obrovskou podporu. Víte, že nás je více jak 500 000 na celé planetě, 500 000 investorů, kteří podpořili všemi možnými prostředky, hlavně finančně, podpořili technologii Skyway. Já ještě potom budu mluvit taky o 18. Evropském týdnu regionu. Tam vidíte taky, jak se i jinak podpořit technologie Skyway, nebo ta naše myšlenka, která, nebo takhle urychlit, jak se dá urychlit, jak každý z nás může urychlit, řekněme, výplatu dividend, nebo vstup na dopravní trh, nebo prostě urychlit vývoj a implementaci do toho dopravního prostředí tady na naší planetě. Takže to, co nás tady, řekněme, ničí, já to musím takhle říct, tak na to máme lék, na to má panovnický lék a jak jsem nedávno slyšel od jednoho mého známého, když on říkal, v první vlně pandemie se objevili nad Prahu ptáci. Možná jsme četli společně i o Benátkách, když se tam vracely ty velké ryby, delfíni a podobně, které tam prostě Benátčané, ani turisté neviděli 100 let. Prostě tak, jak se zastavil ten přístav, jak se zastavili ten provoz v tom přístavu. Víte, že ten, jestli jste někdy stáli vedle takového záceánského parníku, nebo parníku, motorové lodi, tak to jsou obrovské, obrovské výfuky nahoru, které prostě neustále chrlí do ovzduší zplodiny, nebo smog, ať stojí nebo jede, tak to prostě ty motory běží, ten motor se nezastavuje. A to, co jde do vody, tak to samozřejmě si můžeme taky představit. Mimochodem teďka ta největší záocenácká loď, ta kontejnerová loď, vyprodukuje tolik emisí, co 1 000 000 osobních automobilů. No a jenom se ještě promítněte to, co jsem říkal, ona to produkuje non-stop, prostě ve dne v noci, prostě stále. Těch lodí samozřejmě není jedna. Těch lodí jsou tisíce, desetitisíce na tom moři. A možná jste viděli ten dokument od pana Antenberge a tak dále. Já teďka tady nechci mluvit o ekologii tak úplně. Já jsem chtěl vás všichni naladit na to, o čem budeme mluvit, na to, jaký to má význam pro planetu, to, co my děláme, to, že podporujeme Skyway, to, že přivádíme další investory, to, že my jsme zainvestovali. Nikdy pan Junický nezapomene poděkovat nám všem investorům za to, co děláme.
protože, jak víte, bez nás, bez toho, aby měl ekonomické financování, aby měl finance například na výplaty, ale hlavně na ten vývoj, rozvoj. Bez toho to prostě nejde. Takže budeme mluvit o některých novinkách, budeme mluvit o Evropském týdnu regionu, budeme mluvit o dalších věcech, o tom, co se změnilo v Skyward Community v tomhle měsíci, co nás čeká a co nás čeká příští rok. Takže pojďme do toho. Evropský týden regionu. Je to událost, která se mnou trošku pohnula. Přiznám se, tady vidíte Maxima Isipa, který měl tu čest a prostě vyvinul tu aktivitu, takovou aktivitu, aby mohl prezentovat naši technologii na Evropském týdnu měst a regionu. A já budu trošku mluvit o tom, o čem on tam mluvil a jaký to mělo efekt. Takže on mluvil o tom, že za posledních 50 let se náš svět velmi změnil. Ve všech sférách našeho života to je vidět a je to znát. Jenom za posledních 20 let jsme si osvojili přenos informací. Za zlomek vteřiny dokážeme přenášet informace na velké vzdálenosti, včetně videoformátu. Já si sám vzpomínám, když už jsem podnikal na po revoluci po roce 89, prostě nebyly ještě ani mobilní telefony. Já jsem si zřizoval takový systém vysílaček. Jsem měl asistentku kanceláři a na střeše jsem měl anténu a na střeše svého auta jsem měl anténu a takovým způsobem jsem prostě se snažil být operativní a řešit věci i prostě během dne, když jsem byl pryč, komunikovat se svojí asistentkou, tak aby ona mohla telefonovat dál. Ale jak se to změnilo za těch pár let, to prostě každý to z nás ví, i z hlediska financí. Máme Visa, Mastercard, digitální peníze, blockchain, technologie, které umožní velmi rychle a operativně řešit každodenní úlohy. Dneska si nedovedeme představit, že bychom nemohli zaplatit přes internetové bankovnictví. A čekají nás další a další velké změny, co týče blockchainu. A v podstatě už je to tady. Víte, že naše technologie, nebo naše firma, naše společnost je na blockchainech, je v digitálním prostředí, celá firma, včetně projekce, včetně účetnictví a tak dále. Takže to jsou věci, na které potřeba reagovat. Ale já jsem trošku předběh, takže takhle se vyvíjí, velmi rychle se vyvíjí celá společnost, ale co se týče přepravy lidí a přepravy zboží, tam by se dalo říct, že nám to zůstalo někde na nějakém roce 1915-1920, kdy přišel Henry Ford se sériovou výrobou automobilů a té době nám to stojí. Prostě máme tady automobily, máme tady lokomotivy, ty byly ještě asi 80 let předtím, nebo necelých 100 let. A to jako když nám to tady zmrzne. Prostě máme tady automobily, máme tady železnice, máme tady samozřejmě lodě. O tom jsem mluvil. A ta doprava, když se podíváme na to, jak pan Anatol Jemický na to reagoval, tak už o ekologii jsem mluvil, to je hlavní téma, pro které to pan Jemický dělá, ale nemalé téma je třeba bezpečnost dopravy. Víte, že na silnicích ročně zemře 1,5 milionu lidí, dalších 10 milionů má trvalé následky po různých nehodách.
A to je číslo, které se za 20 let změnilo, zvýšilo trojnásobně. Takže a máme tady někde ty odhady se shodují na nějakých 2 miliardách automobilů, přičemž se to má v nejbližších desetiletích, velmi málo desetiletích, myslím, že 2030-35, se to má zdvojnásobit. Já nevím, jestli si někdo z nás umí představit, že bychom tady měli dvojnásobné množství auta. A já když jsem jel minulý týden tu ve čtvrtek, já jsem byl shodou okolností v parlamentu a nevím, jsem se taky trošku zdržel, ale pak jsem tady měl kulatý stůl s Brňákama, tak jsem prostě, když jsem viděl to, co se děje v Praze na těch ulicích, a já jsem si teda vychutnal všechno, doktoru. Já jsem projel dvě dopravní nehody na dálnici. Ty zácpy v Praze, to nemusím popisovat, prostě to se jede krokem, to se jede přískokama, to když si vystoupím a budu se projít pěšky, tak se vůbec nic neděje. Prostě ta doprava, mimochodem, já jsem nedávno, ještě když to šlo prezentovat, jsem prezentoval v Brně a tam jsem 2 kilometry popojížděl 3/4 hodiny. Ale můžu mluvit dál, můžu mluvit i o Dubaji, kde jsme z jednoho hotelu do druhého popojížděli taky 3/4 hodiny shodou okolností a tak dále. Takže to, co se děje v těch městech teďka, je už prostě ne, řekněme, ta situace je nezvladatelná, protože jsou okamžiky, kdy prostě ty města jsou neprůjezdné, ale to není všechno. Jako zkuste si představit, když stojíte v létě s otevřenými okýnky někde v zácpě nebo na semaforu a teďka vedle vás zaparkuje ten kamion s takovýmhle laufem, který vám přímo do toho otevřeného okýnka prostě chrlí ten smog. Takže to všechno je potřeba změnit a je potřeba změnit bezpečnost, je potřeba změnit to spalování těch fosilních paliv, jak jsem říkal. Takže o tom se mluvilo na Evropském týdnu regionu. Já se moc těším, až vám řeknu výsledek toho jednání. Já se tady podívám, abych něco nevynechal z toho, co Maxim Isip tam přednášel. Možná ještě bych řekl jednu věc. Je taky potřeba se pohybovat s celenými rychlostmi. Já jsem nedávno se dívám, dost často se dívám na svůj průměr, na svým, já nevím, displeji, před volantem, prostě ve svém osobním autě. Mě to počítá rychlost a průměrnou rychlost a tak dále. A ta průměrná rychlost, přestože jsem byl v Praze a zpátky, to znamená víc než, nebo téměř polovina cesty, no asi zhruba polovina cesty je po dálnici. A já jsem tam ten průměr měl 58 kilometrů. 58 kilometrů průměr. Takže ta cestovní rychlost je prostě, řekněme, úplně stejná, jako když Henry Ford přišel na trh s tím Fordem TT, který měl rychlost 60 km hodině. Ale v té době opravdu tou 60 km rychlostí se dalo jezdit. Takže ani ta rychlost, ani ta ekologie, nebo ani to ovzduší prostě nejsou v pořádku. Když bychom ještě uvažovali to, že pod železnicí a pod silnicemi, pod dálnicemi jsou zakopány miliony čtverečních kilometrů žitné plochy, které by nám měly tady produkovat zeleň a vyrábět kyslík, tak to si myslím, že tohle téma bylo velmi, velmi dobře zvolené od Maxima Isipa.
pro Evropskou unii a pro jeho představitele, protože, jak víte, naše pilíře, já tady vidím Míru Kuchválka, já si vzpomínám, že nedávno na naší konferenci prezentoval ten rozdíl, kolik je potřeba plochy pod naše podpěry, kolik zabere plochy naše podpěra oproti silnici. To jsou obrovské rozdíly, když si to vezmete z toho pohledu té orné půdy a toho materiálu, který se tam musí navozit, kolik Tater, kolik nákladních automobilů musí jezdit, aby prostě to tam navozilo, ten materiál, potom přijde asfalt a tak dále. Předtím tam jsou bagry, které tam dělají takzvanou skrývku, nebo kufr se tomu říká. To jsou prostě děsivé věci. Potom tady Maxim prezentoval i to, že jak to působí na zvířata, migraci zvířat, jak prostě ty zvířata, jak jsme tu přírodu rozkouskovali, rozkrájeli na malé kousky, jak jsme přerušili všechno, co se přerušit jde, to znamená spodní vody, migraci zvěře, i ty ekologické vazby, prostě ty přírodní vazby jsme rozkouskovali, rozřezali, přerušili. No ta příroda dneska v podstatě nemůže dýchat. Teď jsem koukal, to bylo v sobotu, myslím, jak ty naše lesy tady v našem městě lesníci jsou takovou výlisku udělali, kde mluví a jsou tam fotky, mluví o kůrovci, jak prostě díky tomu obrovskému suchu, díky tomu odvodňování, díky tomu, že prostě už tady nemá co zadržovat vodu, to znamená, že ta voda ani prostě se nemůže vypařovat a znova pršet zpátky, že ten malý koloběh prostě tady není, nefunguje. A když už něco spadne, tak to těma korytama, těma meliorovanými korytama prostě odteče rychle pryč, tady nic nezůstává. A potom ty lesy schnou a schnou. A to všechno prostě má obrovský vliv na náš život a na naši budoucnost. Maxim mluvil o tom, že kdysi mluvil o tom, já to jenom trošku spojím s tím, co jsem říkal. On mluvil o tom, že když přineseme něco nového, jako třeba Henry Ford, když přijel svým automobilem, tak lidi říkali, že to tady nikdy nebude jezdit. V té době investovali do koní, do krmiva, do napajedel a prostě do zájezdních hostinců, kde se budovaly stodoly, stáje, sesené a tak dále. A nějaký automobil, který čoudí a strašně, strašně řve, strašný kravál dělá, tady nikdy nebude jezdit. A podívejte se, jak to dopadlo. Už za 15 let, za 10 až 15 let došlo k průlomu. No, mluvil Max si mluvil i o tom, že prostě nejenom co se týče dopravy, prostě lidi nepřijímají inovace. Mluvil třeba o počítači, a teďka nemůžu najít, to někde tady bude, ale mluvil o stolních počítačích, když to poprvé Steve Jobs představil se Stevem Wozniakem, tak prostě z toho prvního představení polovina lidí odešla a mávali rukou, prostě to tady nikdy nebude, nikdy nebudeme mít doma počítače, nikdo to nepotřebuje. No dneska já nevím, jestli by jsem našel někdo, kdo nemá doma počítač. Pochybuju. A tak určitě, jo. To je takové slova. Za slovo mě nemusíte brát,
ale drtivá většina prostě ten počítač má doma jenom jeden. Dneska už ani vyučovat žáky nejde bez počítače, protože když oni zůstanou doma, tak prostě ty počítače potřebujeme, protože nám chodí úkoly a oni s nimi musí prostě pracovat a tak dále. Takže další věc je, že on tady mluvil o Kyjevě, že zhruba 1 milion lidí denně dojíždí a odjíždí za prací jenom z Kyjeva. On je, Maxim je z Ukrajiny a já pak ještě o tom budu mluvit ještě jednou minimálně, jakým způsobem on to mluvil i Anatolij Junický. Myslím, že na Ecofestu, jestli jste si všimli, že Ukrajina obnovila objednávky a obnovují se tam projekty, které tam byly původně nastaveny a rozjednány. Takže to všechno jakoby teďka do sebe zapadá. No a jestliže dneska, jak jsem o tom mluvil, ty lidi, kteří jezdí za prací a z práce, strávějí 2 až 4 hodiny denně za volantem. A v těch zácpách, tak jak jsem to popisoval. Mně se totiž nedávno stalo, že vedle mě zastavil ten kamion s tím vejfukem. No to prostě ale nevíte, co s tím. Můžete zavřít okýnko, ale to je všechno, jo, protože se nehnete ani dopředu, ani dozadu a ten kamion tam taky stojí nějakou dobu prostě. Takže jestliže strávíte 2 až 4 hodiny denně prostě v tom autě jenom dojížděním do práce, ale to není jenom do práce, to je, vy pak musíte na nákup, vy pak musíte pro děti do školky nebo do školy, vy pak musíte třeba případně nějaký koníčky máte nebo něco takového. A než se dostanete domů, jo, z té školky, z toho nákupu, z těch megamarketů, taky kolik hodin. No a tak co chceme za život? On tady Maxim mluvil o tom, že nezřídka lidi na Ukrajině dojíždějí 200 až 300 kilometrů do hlavního města. A pokud se povede velmi brzy, já se pak k tomu někde dostanu, ale on tady mluví o 5 letech, dokonce 3 až 5 letech, tak jestli se povede prostě vybudovat vysokorychlostní dopravu Skyway na Ukrajině, tak to může být takto z těch 2 až 4 hodin na tuhle největší vzdálenost, tak to může být denně jenom hodina. No. Na ty kratší vzdálenosti samozřejmě, že nikdo nejezdí, teda drtivá většina lidí nejezdí 200 až 300 kilometrů, ale řekněme, i kdyby to bylo v průměru, já nevím, 50 kilometrů, tak si spočítejte při 500 kilometrové rychlosti, jak dlouho ta doprava bude trvat. Takže denně na cestě maximálně hodinu času, tak jak to říká pan Unický. Pravidelná cesta by neměla trvat déle jak půl hodiny, déle jak 30 minut. A vy víte, že za 30 minut se při 500 kilometrové rychlosti dostaneme 250 km daleko. Takže o tomhle mluvil ekonomický efekt. Pokud si představíme, že tady to doslova přečtu, že se na základě takové logiky bude rozvíjet naše země, pak je tu další velké plus, ekonomický efekt, který bude následující. Tento přístup k rozvoji země přinese určitý desetinásobný růst ekonomiky země jako celku. Teďka tady jmenoval 2 příklady z Ameriky, když Henry Ford, znovu ho tady zmiňuje, zahájil sériovou výrobu automobilů, tak to byl další skok, pořadí druhý. Ten první skok byl, když se Spojené státy začaly aktivně rozvíjet díky výstavbě železnic. Tak to byly takové dva skoky, dva ekonomické skoky.
co týče Ukrajiny, on to tady přirovnává právě k těm ekonomickým skokům, které zaznamenala Amerika. Protože, jak víme, a to tady mám tak někde vzadu nebo dál, já možná to zase ještě narazím, snad bych taky se nerad opakoval, ale už to řeknu tady, abych nezapomněl. On tady uvádí, s čím se 100% shodujeme, že technologie Skyway je víc než 10x levnější, víc než 10násobně levnější než stávající konvenční dopravní cesty. Já mám tu zkušenost přímo z našeho ministerstva dopravy, kdy jsme mluvili o vysokorychlostní železnici, a to není vysokorychlostní železnice, která se tady plánuje, která by měla jezdit 500 km hodině, to je 320 km. A ten horizont dokončení je prostě téměř nekonečný, jak je 1935. A hlavně se to bude stavit ve stávajících koridorech. Jo, takže, a tam je to dokonce 14 násobek, 1 miliarda korun na kilometr. Ve stávajících koridorech, to znamená, nic nového se budovat nebude, budou se zvětšovat poloměry. A bude se dát nový podloží. Takže to o tom mluvil, to je velmi, velmi důležité si uvědomit. Já jsem o tom taky několikrát mluvil. Víte, že jestli vzpomínáte na ten můj slide, na ty informace, které jsem prezentoval, že naši ekonomiku stojí doprava 70 miliard ročně, což je 200 milionů denně. 200 milionů českých korun denně nás stojí doprava. Představte si, že v brzké době tady bude doprava, která nejenom, že nebude potřeba dotovat od státu, ale naopak, která si na sebe sama vydělá a která prostě přitáhne investice ze všech stran, přitáhne ty nadnárodní firmy, aby se toho zúčastnili, protože takový biznis samozřejmě přiláká velké investory a velké firmy. Takže o tom mluvil velmi dobře Maxim Isip. A pak mluvil o tom, jak se to vyvíjelo, že jsme začali, nebo začalo se stavět v Mariana Gorce v roce 2014. Předtím, nebo celkem ten vývoj trvá 40 let, že samozřejmě představitel je Anatolij Eduardovič Junický, představitel naší technologie, nebo vynálezce, nebo prostě generální konstruktér a autor technologie. Jakým způsobem on se snažil prosadit svoji myšlenku. O tom jsem měl dva webináře, jestli vzpomínáte, můžeme se podívat, nebo můžu vám pak poslat třeba z archivu záznam, kde jsem popisoval ty všechny sponzory, které ho v drtivé většině podvedli a kde dokonce mu šlo o život a tak dále, že to nebylo jednoduché, prostě spal na nádraží taky a musel se schovat, skrývat. A tak dále, tedy, ale teďka o tom nebudu se tady rozšiřovat. Takže až přišel na to, nebo ne až přišel na to, až prostě se rozhodl, že osloví ne politiky, ne biznismeny, ne prostě investory, velké investory, ale až osloví lidi, kteří tu dopravu potřebují, až osloví ty obyčejné lidi, co znamená crowdfunding. Přišel s crowdfundingem, to už známe, já už jsem o tom mluvil, kdy nás je více jak půl milionu investorů na celé planetě a kdy vlastně tady máme půl milionu lobbystů, kteří prostě na celé planetě prostě mluví a mluví o Skyway na různých úrovních.
Ať už to je třeba v parlamentu, v poslanecké sněmovně, třeba v České, ať už to je na 18. Evropském týdnu regionu, ať už to je prostě v různých zemích, na různých úrovních. Já nevím, třeba jeden můj investor, teda můj pada, jeden investor z mé sítě, z mého týmu, letěl z Kurdistánu a seděl vedle velvyslance Kurdistánu v České republice a ještě než přistáli v Praze, tak se začali tykat a já jsem pak prezentoval naši technologii na velvyslanectví Kurdistánu. Takže každý z nás prostě může lobovat buď přímo, anebo každý z nás máme určité známosti. Takže ten crowdfunding, tak jak ho tady Maxim si popisuje, tak vlastně je i z tohohle pohledu prostě geniální. Nejenom, že dokáže vyfinancovat naši technologii, nebo dokázal, protože jak víte, naše technologie je v současné době v podstatě ta první fáze je téměř hotová, téměř dokončená, teďka se vyrábí nebo dokončuje výroba dvou dalších vozidel a mělo by to být pro tu první fázi kompletní, samozřejmě nemluvím o vysokorychlostní dopravě, takže to je ten Unicont a ta osobní doprava stupňová, více sekvenční. Takže to všechno je vlastně vyfinancováno díky crowdfundingu a díky crowdfundingu my nepotřebujeme prostě investovat do marketingu. A víte, že marketing, to znamená, když uvádí firma nový výrobek na trh, tak ten marketing v podstatě, ty náklady na marketing převýší většinou, nebo jsou minimálně shodné s náklady na vývoj toho výrobku. Takže v tom je ta obrovská genialita. No, mluvil tady o tom taky, že ano. Že lehká traťová struktura může současně přepravovat 2 až 48 lidí, že v současné době máme v Bělorusku 5 tratí, budujeme 6. a 7. a chystá se 8. To už tady on neříká, ale to dodávám já. A na to je, že Anatolij Junický má víc než 1000 inženýrů, že se mu podařilo sestavit takovýhle tým. To samo o sobě není jednoduché. Víte, že mu prošlo rukama, jestli takhle můžu říct, 1300 lidí, aby prostě jich 1000 zůstalo, že prostě každý není tak úplně ideální, každý z těch inženýrů to tak úplně nepochopí, tu technologii, nebo prostě ho to tak tolik nezaujíme a tak dále, a tak dále. Takže tou jeho školou prošlo víc než 1300 lidí a tisíc inženýrů dneska tam zůstává a podílí se na dalším vývoji a implementaci. No, Maxim tady mluví o tom, že v roce 2014 se rozhodl podporovat technologii Skyway a nelituje toho, za tu dobu je nás velké množství, nás, kteří to podporujeme, je to těch půl milionu, o tom už jsem mluvil. No. A pak mluvil o tom, že jsme se etablovali ve Spojených arabských emirátech. A proč? Mluvil o tom, že jsme v Marina Gorce vybudovali zkušební polygon pro to střední pásmo,
myslím, podnební pásmo a že v tom tropickém prostředí, že tam jsme zkoušeli naše vozidla v minus 30 stupňových mrazech, takhle je to certifikováno. Já si pamatuju, že na to jsme čekali do prosince, že od září byla certifikace hotová, kromě téhle poslední zkoušky, že jsme čekali na sněhové podmínky, se čekalo a na mrazy. Ty přišly až v prosinci a někde kolem 20. prosince byly první vozidla certifikované díky tomu, že se prostě podařilo to, co říkám, a že to ty vozidla zvládly. No a ve Spojených arabských emirátech, nebo respektive v těch subtropických podmínkách je to naopak. Tam jsou zase vysoké teploty, vlhkost, koroze, že tam je jsou ty pískový bouře, ten písek je tak jemňonký, že kdo tam se mnou byl, tak víte, nebo kdo tam byl, tak víte, že ten písek je tak jemňonký, že prostě je všude. Je všude, já jsem si vyklepal boty a znovu jsem se obval, zjistil jsem, že jsem si vůbec nepomohl, protože jsem musel vyklepat ty ponožky, protože tam bylo víc písku, než bylo tak v ponožkách. Takže to všechno je potřeba vyzkoušet, certifikovat, o tom mluvil o Dubaji, Abu Dhabi, Šarže, mluvil o tom, že Maktum, trošku předbíhá, jo, tady to je šejk Dubaje, Maktum osobně oznámil realizaci konkrétního adresního projektu v Dubaji. Zaznělo to loni na Světovém fóru. Informace jsou na oficiálních zdrojích. A samozřejmě taky mluvil o tom, že se můžeme podívat a projet touto dopravou v Bělorusku, kde už je všechno v provozu, už víc než 2 roky. Takže už jsme vlastně absolvovali 2 ekofesty, kde jsme se v tom mohli svést. No, vlastně už od od 29. listopadu 2016 už nám to jezdí. Ale ještě to se nám to poprvé rozjelo, ale nebylo to certifikováno, takže no, ještě tady koukám, abych něco nezapomněl. No, ono to je to, co teďka, o čem teďka mluvím, je velmi, velmi důležité, já to řeknu na konci. Protože, no já to řeknu na konci, takže naše očekávání z této události, ano, tady to je, tady už se k tomu pomalu dostáváme, jsme si naprosto jisti, že technologie Skyway je bez nadsázky nutná každému městu, každé zemi, každému státu, ten překlad je jako trošku nedokonalej. Problémy, o kterých jsme mluvili na začátku, se týkají všech zemí bez výjimky. Víte, že ty problémy jsou spíš horší než lepší v těch zemích, ať to je kdekoliv. Já nevím, třeba i v Tanzánii, znova tady kouknu na Mirka Kuchválka, když jsme to tam bydleli na hotelu a přímo jsme koukali prostě na jednu komunikaci, která byla prostě zacpaná mnohdy a tak dále. A mluvil jsem o Dubaji, mluvil jsem o těch, není potřeba to všechno jmenovat. Prostě všude je to potřeba na celé planetě. No a naše očekávání z této události, to znamená z 18. Evropského týdnu regionu, kde zazněla prezentace technologie Skyway, že si to poslechnou lidi, kteří jsou nelhostejní, budou tam nelhostejní zástupci obcí, nelhostejní k rozvoji svého města, svého státu, nelhostejní ve smyslu, že mají touhu něco změnit k lepšímu. No a
Díky úzké spolupráce obcí s podniky, řekněme investiční spolupráci, můžeme během 1 až 2 let implementovat technologii v každém evropském regionu. Takže takhle. Během 1 až 2 let můžeme implementovat technologii v každém evropském regionu. Takže to je v podstatě jenom o rozhodnutí. My to máme za sebou. Víte, že v Dubaji se rozhodlo v dubnu, v Šarže se rozhodlo v dubnu. V květnu se začalo stavět, nebo možná ještě v dubnu se začalo projektovat samozřejmě. V září nám to pan Vinský poprvé oznámil a zhruba za rok se nám to rozjelo, řekněme. Teďka velmi hrubě odhaduju. Takže prostě víme, že to jde jenom o tu legislativu a v podstatě takové země, jako je Ukrajina, já si myslím, že nejhorší to je právě v těch velmi rozvinutých zemích, jako je třeba Česká republika, Německo, Francie, Švýcarska, podobně a tak dále, a tak dále. Protože Světové ekonomické fórum bylo v Davosu. On tady píše o Davosu, jo, to ještě k tomu, že ta doprava je potřeba. Bydlel ve vzdálenosti 5 kilometrů, ale mimo zónu. A aby se dostal do Davosu, potřeboval zhruba 3 až 4 hodiny na to, aby mohl dojet tam, kam potřebuje každý den. Každá hodina času je pro lidi, má cenu zlata dneska. Rád bych dodal, ještě tady doplňuje, že můžeme přecházet různé výšky horských masívů a stanice, které budou použity pro nástup a výstup cestujících, mohou sloužit jako plnohodnotné osady, města, komplexy nebo hotelové komplexy, tam, kam jezdí lyžaři a užívají si přírodu. Já se tady překlikám na některé, myslím, že můžu trošku to podpořit, po to dokumentaci. Vidíte, tady jsou ty sídla. Tak aspoň takhle. Takže on tady mluvil právě o tom, jakým způsobem budou vznikat kolem našich dopravních cest právě sídliště, které budou se skládat z energeticky i potravinově soběstačných objektů, přízemních. Vidíte, tady on to ukazoval, vidíte tady zelené střechy. Pardon, tady si někde najít tu šipku. Takže vidíte tady ty zelené střechy, ale vy to znáte většinou, čili to je, jsem přeskočil moc. Takže to jsou takové z vrchu, vidíte prostě ty naše sídla, tak jak ta doprava bude probíhat, i třeba do těch šelfů, to znamená i těch mělkých vod oceánských, kde budou vznikat ostrůvky a tak dále, a tak dále. Tady teďka nechci popisovat, ale důležitý je, že to, že jsme měli možnost díky Maximu Isipovi prezentovat naši technologii na Evropském týdnu regionu a že jo, tady ještě poslední, to bych neměl zapomenout. Povíme vám a ukážeme něco více o Skyway, ukážeme sjednocený systém, který ve skutečnosti může pomoci Evropské unii dosáhnout cílů, které si stanovuje přechod do roku 2050 celého energetického a ekonomického systému na 100% obnovitelné zdroje energie. To je do roku 2050. Vy víte, že to je velmi pozdní termín, že ty
ty prognózy jsou natolik špatné, nebo ta situace je natolik špatná, že už ani tak dlouho čekat nemůžeme, ale naše technologie dokáže velmi rychle se implementovat, tak jak jsem to před chvilkou prezentoval, nebo jak to prezentoval Maxim Jisip tam, na tom týdnu regionu. Takže díky naší technologii je prostě my ten rok 2050 schopni posunout třeba na rok 2030 klidně. Protože pan Junický mluví o tom, že za 10 let budeme mít 50% dopravního trhu, a to už je velmi zásadní zásah do té infrastruktury v tom smyslu, že prostě zmizí polovina emisí, zmizí polovina, řekněme, asfaltu a tak dále, a tak dále. Takže to je asi tak všechno, co Maxim prezentoval, nebo co se podařilo na 18. Evropském týdnu regionu oprezentovat. Výsledek, teďka přečtu tu zásadní větu. Zelená technologie Skyway s velkou pravděpodobností bude předmětem dotační politiky Evropské unie, což posílí pozici Skyway přístupu na světový trh. A teď to je ta bomba, která mě oslovila, která si myslím, že osloví každého z nás. Prostě tak, jak mě oslovila, velmi oslovil naše účast naše účast v programu udržitelného rozvoje v loni na jaře, tak mě oslovila tato dotační politika, která je teďka namířena na Skyway. A já si myslím, že to značně, značně posílí všechny naše pozice všude. Prostě všude. Jo? Teďka třeba myslím na svoji pozici třeba v tom parlamentu, nebo prostě tady u těch politiků, ale na pozici každého, kdo prostě někde jedná o naší technologii, to prostě nelze přehlédnout, nelze opomenout, když ta dotační politika prostě už je namířená a nasměrovaná a když se bude realizovat díky. Ona totiž, jakmile ta dotační politika se nasměruje, tak už pak jde všechno. Jde legislativa ruku v ruce, jde projekce, jde dotčené pozemky, velmi rychle se prostě zobchodují nebo se administrují a tak dále, a tak dále. Takže tohle je obrovská, úžasná zpráva pro nás, pro všechny. A já si myslím, že těch zpráv je tolik poslední dobou, že já pevně věřím, jsem pevně přesvědčen o tom, že příští rok bude velmi zásadní pro rozvoj naší technologie, pro rozvoj, řekněme, tržní ceny našich akcí, když už jsem u toho, nebo dividend, nebo jak to chcete. Prostě velmi zásadní, velmi zásadně to pohne i s celým světovým veřejným míněním, protože víte co, já už, abych taky z těch ještě to, co tam mám dál pro vás připravené. Takže rozloučíme se s Maxim Jisipem, nám čas utíká. A tady jsem ještě chtěl zopakovat některé novinky, protože tohle jsem na některém kulatém stolu teďka nedávno o tom mluvil a zjistil jsem, že to tak úplně není v podvědomí, tak to ještě jednou zopakuju. Tady stavíme 7. trať v Marina Gorce. To je taková připomínka, že to je trať, která je stejná trať, co bude v Šarže, to znamená těžká nákladní s rozpětím mezi podpěrami 288 metrů, což je úžasný konstrukční, jsem chtěl říct zázrak, ale zázraky se dějí, nedějí. Prostě to je, vždycky si vzpomenu na to, jak prezident společnosti Siemens nevěřil,
že máme trať s převisem 400 metrů. Ta trať, když on nevěřil, tak ta trať už byla postavena. A právě z Inotransu se tam vezl náš unibus, který se přímo na tuto trať zavěsil. Prezentoval mu to tam tenkrát Viktor Baburin. Takže a nevěřil, ale to byly tři tunové kabiny, tři až pětitunové kabiny. A dneska stavíme trať, která má 288 metrů mezi podpěrami a bude mít nosnost přes 50 tun. To jsou prostě úžasné věci a už jenom v rámci Skyway je ten pokrok, tak nezadržitelně dopředu, že se tají dech. Takže pan Vinický tady představuje budování téhle trati, o které mluvím. To je zhruba tady, tam, kde on stojí, a ta trať bude tady mezi tím sadem a mezi tou naší první vysutou dráhou, která má rozpětí 400 metrů, 200, 200 a 400, teda 200, 400 a 200. Tak tady bude ta trať. Pak se bude stavět osmá trať, a to bude vysokorychlostní, to bude tady poblíž silnice. Takže to je jenom na zopakování. No a ta velmi zásadní novinka, další novinka je tady, a to je spojení, tak už jsem to poslal do skupin, to je spojení z Šarže a, no, se omlouvám, to vypadlo, Fujiyama, vám se Fujiyara, počkejte, to město se jmenuje Fujiyara, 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 přístavní město. A já vám ukážu teďka na mapě, jak to vypadá. A něco vám trošku o tom prozradím, protože já teďka jednám, no, to bych neměl tak úplně říkat, ale prostě mám nějaké spojení do Ománu. A jak vidíte, tak je to tenhle ten polostrov, který se takhle spojí a zkrátí, ta cesta se zkrátí. To znamená z Dubaje, ze Šarže na druhou stranu poloostrova, spojí se Perský záliv s Ománským zálivem a tohle to si určitě necháte pro sebe, prosím. Já vám něco prozradím, ale to není samozřejmě tajemství, jinak bych to nemohl říct, ale tady to je Omán. Tady za tou červenou hranicí jižně je Omán, za tou červenou hranicí severně a severozápadně jsou Spojené arabské emiráty, vidíte Dubaj, Šarže a tak dále. A tady ta hranice, tady ta špička je Omán. Takže Omán kontroluje, vidíte tenhle ten zúžený průplav, Omán kontroluje všechny lodi, tady jsou tři základny, americká, ománská a britská základna, vojenské základny. A kontroluje tady prostě tu dopravní cestu, tu lodní dopravní cestu z toho Perského zálivu do Ománského zálivu. Takže ten pohyb veškeré ropy, nebo drtivé většiny ropy, je tady pod kontrolou Ománu. A teď už nemusím asi dál mluvit, když řeknu, nebo už jsem řekl, že tady se staví náš projekt, kontejnerový projekt, který spojí tenhle přístav, který spojí přístav Fujiyara se Šarží a z Dubají, jo, a s letištěm v Šarží. Takže to už ani nemáme tolik času, abych to tady prostě rozkryl, protože to, já si myslím, že to jsou úžasné věci, velmi strategické věci a velmi, velmi zajímavé věci. A tady vidíte, že prostě vidíte, tady se i osvětlilo, proč vláda Šarže, Spojených arabských emirátů
nedávno navštívila naše technologické centrum, to je 14 dní nebo 3 neděle. Prošlo to ve zprávách, já jsem to posílal, vzpomeňte si, kde se vláda vyjádřila v tom smyslu, že by to potřebovala urychlit, výstavbu. A hádejte čeho? Výstavbu čeho urychlit? Vidíte tuhle podpěru? Jednu z podpěr, tak to je právě ta trasa, tady vidíte oblouky k těžké nákladní trati Unicont a vedle se staví ne v pořadí, ale čtvrtá trasa, v pořadí třetí trasa, ale podle číslování je to čtvrtá trasa. To je právě ta trasa, která má pokračovat dalších 100 kilometrů do toho přístavního města, které se musím naučit vyslovovat. Takže to je velmi zásadní informace, tady vidíte další novinky, jak se tam asfaltuje. Všechno se, hodně se to urychluje. Prostě ten dopravní, ten stavební ruch je tam úžasný. No a tady ještě další významná, aspoň pro mě, ale si myslím, že pro všechny z nás významná zpráva a novinka, nebo zpráva je ta, že my jsme dneska, naše společnost oznámila, že jsme připraveni na malosériovou výrobu. To znamená, že jsme připraveni, naše výrobní prostory jsou osazeny stroji, jsou tam zaměstnanci a prostě jsme připraveni spustit malosériovou výrobu. To znamená, že jsme připraveni na ty adresní projekty, které se právě teďka budují. Jak v Dubaji, ta 15-kilometrová trasa, tak ze Šarže do toho přístavního města těch 100 kilometrů, tak další projekty, které zatím nebyly zveřejněny. To všechno se bude postupně ukazovat, to všechno se bude postupně odkrývat. Takže to je, já se dělám na hodiny, já si myslím, že jsme to krásně stihli, je 21.02, řekněme si závěr. To je to, co nás čeká příští rok. Máme v podstatě hotovo, víte, že Unicont je téměř dokončen, bude se testovat velmi brzo. Budou se dokončovat ty dvě trati, nebo jsou v plném proudu jejich výstavba, ty dvě trati s tím převisem 288 metrů nebo s podpěrami. A to všechno zahýbe dopravním trhem celé planety už příští rok. Takže už příští rok, řeknu slova jednoho z politiků, které mě pořád zní v uších už 2 roky, příklady táhnou. Příklady táhnou, a to je takový přísloví nebo takový slovní obrat, který se hodně často používá, ale mě to zní v uších, protože je to takový limit. Proto mé jednání tady s českými politiky, prostě jakmile to někde se rozjede, jakmile ten příklad bude, tak prostě to potáhne celý svět, nejenom Českou republiku. Nejenom, že se tady všechno pohne a oni už nás berou vážně, ale to je teda velký rozdíl třeba oproti situaci před dvěma lety, kdy já jsem si to užil, jo? Ne, že by se mě přímo smáli, ale prostě takový ty schovývavý pohledy jsem tam cítil od těch našich politiků, ale prostě jsme si to vytrpěli všichni, to ne jenom já, to my všichni, i co se týče třeba šíření investic a tak dále, všichni jsme na tom úplně stejně. Takže dneska už ta situace je nesrovnatelně jiná. Už nás bere vážně odborná veřejnost, už nás berou vážně politici, už nás berou vážně vědci, už nás berou vážně investoři, velcí investoři. Takže teďka opravdu už jenom, jak tam Maxim Isip hezky říká, on říká ne realizovat, ale on říká ukázat. Takže my jsme už ukázali v Mariagorce, ukázali jsme v Šarže tu první trať,
Teďka ukážeme jiný kont a ukážeme tu vysokou trať, která bude pokračovat dalších 100 kilometrů. Takže pojďme si na to, já jsem chtěl říct připít, ale pojďme si popřát jednak krásný Vánoce, ale my se ještě určitě uslyšíme, uvidíme minimálně na kulatých stolech nebo na leadership a podobně. Pojďme si popřát hezký večer, pojďme si popřát úžasný příští rok, pojďme popřát i panu Junickému, aby všechno probíhalo. Víte se, když to bude všechno probíhat tak, jak to doteďka probíhá, tak to je prostě úžasné z mého pohledu. Já neberu ty řeči, že jsme se někde zpozdili nebo že jsme se zdrželi, no to je naopak. Díky tomu, že jsme dneska v Emirátech, tak se to všechno velmi zrychlí. Když jsme zůstali v Marina Gorce, jak se původně říkalo, no tak teď se to zdrží o to, než tam vybudujeme to zkušební centrum.